No, my sme Edudrama a my sme tu boli dneska s takým projektom, že literatúra v akcii by sme to nazvali, že? Alebo ako vlastne pre zase ako oživiť čítanie. Protože dneska děti museli vyřešit velký problém. Měli jsme tři různé dějové linie a potřebovali jsme je spojit do jedné. A ty děti jsou šikovné a všechno to spojili. Tak jsme to spojili, dokonce taký záber jsme ještě nikdy v životě nezažili. Přesně. Jsme se dneska vězli na hadovi, na křižovatku. Pozdravujem všetkých milovníkov literatúry. Dnes sme tu s Marekom Šulíkom boli prezentovať knižku o Emilovi Zvôr. Tak keby náhodou, tak príjemnú zábavu.